Už se stalo tradicí, že město Otrokovice se vždy počátkem roku prezentuje na veletrhu cestovního ruchu Region Tour v Brně na výstavišti. Tato prestižní akce je primárně určena pro propagaci v oblasti cestovního ruchu a město Otrokovice bylo mezi ostatními letos opravdu vidět. Snažíme se město propagovat všemi způsoby. Já vždycky říkám, město Otrokovice je město v pohybu, takže každým směrem, co se týká cyklostezek, na kole, pěšky, na lodí, ale samozřejmě město jako takové potřebujeme nalákat turisty, tak k tomu slouží právě Region Tour a my tu samozřejmě ve stánku Zlínského kraje nemůžeme chybět, takže i město Otrokovice má tady stánek za mnou a prezentujeme vše, co je krásné v Otrokovicích a co si můžou turisté užít. Takže příprava na takový veletrh je samozřejmě hned, jakmile skončí akce, tak je vyhodnocení. Přemýšlíme nad tím, jak zatraktivnit Otrokovice, co všechno můžeme na stánku vidět a co můžeme nabídnout hlavně lidem, takže my jsme začali někdy koncem února přemýšlet o tom, co bude live motivem letošního roku. Letošní rok se nese v duchu Brazílie, brazilského tance, karnevalu, takže lákáme samozřejmě tradičně na letní otrokovické slavnosti, na náš největší třídenní festival a samozřejmě s tím je spojené kolo, loď a vůbec užít si volný čas v Otrokovicích, protože i ten sport tomu patří a třeba taková zumba na koupališti v létě, tak tu si nemůžete nechat ujít. Já jsem strašně rád, že tady máme tak dobrou propagaci, protože když jsem tady byl loni, tak jsem říkal, že si myslím, že potřebujeme něco zapracovat, to se stalo. Máme tady natočené videa, jinak proč do Otrokovic, máme tady super spot k otrokovickým letním slavnostem. Dokonce tu máme nádhernou dámu, která je oblečená patřičně na brazilský karneval. Takže je to super opravdu, já jsem nadšený, že se tady začíná opravdu dařit, začínáme se propagovat a co vím, tak tady s tou dámou, která je vlastně za Otrokovice, propagují naše otrokovické letní slavnosti, tak už se spousta osobností se s ní rádo vyfotilo a já se těším, že si tu fotku dělám taky. Region Tour je každoročně významná a pravidelně se opakující akce, kde můžeme prezentovat, co v Otrokovicích máme a co můžeme případným zájemcům nabídnout. Ve své podstatě já jsem letos tady už po sedmé, takže můžu zhodnotit, že ta úroveň je stále vysoká, přestože zdá se mi, že mírně teda návštěvníků ubylo, ale pořád je tady rušno a v té konkurenci si myslím, že obstojíme, protože máme opravdu co nabídnout. Takže já jsem měl příležitost si to celé projít a myslím si, že náš stánek patří k té top desítce. Takže přejme si, aby tady bylo co nejvíce návštěvníků a nejenom u stánku, ale také potom později v Otrokovici. Pochopitelně připravit takovouto expozici jednoduché není, co si budeme povídat. Dohromady s partnery z jednotlivých turistických oblastí nám to vždycky vezme takové 3 měsíce až půl roku, podle toho, jak se nám daří. Já mám nesmírně radost této expozice, protože je krásná, otevřená. Myslím si, že i podle toho je vidět ta návštěvnost uvnitř, jako vždycky odhaduju, že největší množství lidí bude obslouženo právě ve stánku Zlínského kraje a to nás těší. My jsme letos na Region Tour šli s tématem kulturních a turismu a tolik žádaného tématu gastronomie a tolik žádaného tématu aktivní dovolené. Na tomto všechno komunikujeme a já věřím, že tento veletrh nám přispěje k tomu, aby se návštěvnost ve Zlínském kraji opět zvýšila. Žádostem obyvatel Kvítkovic vyšlo vstříc město Otrokovice a na příjezdovou cestu od Napajedel instalovalo měřič rychlosti. Ten sice nemůže postihovat neposlušné řidiče, ale jako psychický prvek slouží velmi dobře. My jsme v loňském roce udělali 4 setkání podle místních částí našeho města s občany a poslední bylo v Kvítkovicích. Řekl bych, že občané měli spoustu různých nápadů a připomínek, co by se dalo ve městě zlepšit. No a když se soustředím na to poslední setkání v Kvítkovicích, tak tam nejvíce občany bolelo větší zatížení komunikace, která probíhá právě Kvítkovicemi.
Pravdou je, že sklidnění té dopravy je tam dosti složité z mnoha důvodů. Nicméně v této chvíli, co jsme mohli, tak a ten nápad byl pravdou občanů, instalovali jsme měřící zařízení, které monitoruje rychlost vozidel, které právě projíždějí tímto úsekem. Je vlastně v ulici Bratří Mrštíků ve vzdálenosti několik desítek metrů právě od výjezdu z Kvítkovic do Napajedel. Toto zařízení je schopno monitorovat jak rychlost právě projíždějících vozidel, tak je schopno také vlastně nahrávat celý ten režim hustoty a zatíženosti dopravy právě v tomto úseku. Očekáváme od toho, že řidiči si uvědomí, že jedou, dejme tomu, vyšší rychlosti, než by měli, a intuitivně, instinktivně si myslím, že sníží tu rychlost. No, samozřejmě instalace tady tohoto monitorovacího zařízení není, nerealizovali jsme jenom v Chytkovici, ale máme také mobilní další, které umisťujeme tam, kde si občané stěžují, že mají pocit, že tou částí města jezdí teda auta rychleji, než by měli. Takže další monitorovací zařízení máme na ulici Karla Čapka, kde byly stížnosti. Je to ulice, která vede podél vlastně řeky Moravy, že tudy jezdí řidiči daleko rychleji, než by měli. V této chvíli jsme zjistili, že přece jenom řidiči na toto reagují a už ten problém není. Máme vytipováno další problematickou část města a během několika dnů budeme toto monitorovací zařízení přemísťovat do oblasti středu Otrokovic. Základní škola Mánesova pořádala jedno z mnoha klání ve florbale. V něm se utkali žáci otrokovických i okolních škol v jednom z prestižních turnajů. Do dalších soutěží nakonec podle předpokladu postoupili z prvního místa žáci právě z domácí Mánesky. Jedná se o turnaj starších dětí, to je kategorie třetích až pátých tříd, čili žáků prvního stupně, a u nás na Mánesce se koná okrskové kolo, protože do okresního finále, které bude příští týden v Želechovicích, se přihlásilo celkem 17 družstev, takže musí být sehrány okrsky. Tady hrají 5 družstev, kde hrají v jedné tabulce každý s každým, no a první dva vítězové této tabulky a okrskového kola postupují do příští týden do okresního finále v Želechovici. Máme tady 5 družstev, tady z těch okolních obcí a měst, takže Halenkovice, první základní škola Napajedla, Mikuláše Alše Zlín, domácí TG Otrokovice a Mánesova Otrokovice. Jak si stojí otrokoviští malí florbalisté ve vztahu ke konkurenci? No tak, už se hrálo utkání, někdy v listopadu minulého roku se hrál takzvaný Single Cup, kde hráli 3 plus Branář, ve kterém naši chlapci nepostoupili, ale postoupila naopak TG Otrokovice, no a potom jsme hráli v prosinci v Uherském Brodě o pohár hejtmana, kde kluci skončili na 5. místě.